Prospat se po obědě u babičky Jonáš zvládne i v autě. Vstávat se mu ale jako vždycky nechce. Tak, už je to lepší. No, on se hrozně nerad budí. Karel Větrovský ví, o čem mluví. S Jonášem je totiž na rodičovské dovolené on. Doma se ale snažil zůstat alespoň pár dní i hned potom, co se Jonáš narodil. Nebral bych to ani tak, jakože aby si táta na to dítě zvykal, nebo aby si s ním vytvářel nějaký vztah, ale aby tý ženský pomohl. V Česku řeší čerství otcové situaci po narození dítěte tak, že si buď berou běžnou dovolenou, nebo neplacené volno. Třeba ve Francii, Británii nebo Polsku ale mají nárok na dvoutýdenní volno a někde i celý plat. Evropský parlament by chtěl, aby nejméně desetidenní otcovská dovolená platila v Unii všude. Čeští europoslanci ale nejsou jednotní ani v názoru, jestli by se o tom mělo rozhodovat ve Štrasburku. Já bych byla pro ní, ale ne jako povinnou. Některé země jsou liberální, některé jsou konzervativní, takže ať si to rozhodne každá země sama. S kritikou europarlamentu za pomalý pokrok v rovnoprávnosti mužů a žen se musí vyrovnat hlavně česká eurokomisařka, která ji má ve svém portfoliu. The gender equality will be a priority of my mandate. V Česku se o otcovské dovolené zatím stále jen debatuje. Ministerstvo práce a sociálních věcí ji ale v plánu má. Já si myslím, že je to velice užitečná věc, která posiluje soudržnost té rodiny. I poslanci jsou vesměs pro. Čerství otcové by ale na dovolenou neměli nastupovat povinně. Převažuje názor, že by ta šance nikoli v povinnost měla být. Pokud by tato možnost byla, tak opravdu pouze jako dobrovolná alternativa. Karel Větrovský by ale otcovskou dovolenou určitě dobrovolně využil, stejně jako každé chvíle, kterou mohl strávit s Jonášem. Ta rodičovská mu totiž pomalu končí. Já se na jednu stranu těším a na druhou stranu si myslím, že budu litovat, protože on čím je starší, tím je to samozřejmě s ním zajímavější. Možná ale až na jednu výjimku, když se Jonáš předčasně vzbudí. Redakce Ivan Lukáš, Česká televize. Dva čeští europoslanci jsou teď hosty Události komentářů. Vítám Petra Macha ze Svobodných. Hezký večer. Dobrý večer. A v našem vysílání také europoslankyně za KSČM Kateřina Konečná. Vítejte i vy. Hezký den. Krásný večer. Možná paní Konečná, jak vlastně vaše frakce, nebo jak jste vy konkrétně v tomto případě hlasovala? Já jsem hlasovala pro ten návrh, který jsme dneska předložili, nebo který předložili kolegové z Výboru pro rovné příležitosti. Ono šlo o doporučení, ono rozhodně nešlo o žádnou direktivu. A já si myslím, že je to opravdu dobře, abychom nejenom se učili z toho, co v členských státech funguje, ale také velmi vážně upozorňovali na to, co nefunguje. A je evidentní, že podle těch zpráv statistických z Eurostatu a dalších, prostě v České republice toho nefunguje poměrně hodně, co se týče slaďování toho soukromého a pracovního života, co se týče například toho, aby otcové mohli pomáhat v těch prvních 6 týdnech po porodu ženám nebo svým manželkám, případně matkám svých dětí, tak aby prostě jim usnadnili tu práci. A já si myslím, že tohle je třeba konkrétní věc, která by byla moc fajn, kdyby se převzala do českého právního řádu, protože by to určitě neznamenalo žádný zásadní dopad pro státní rozpočet, ale určitě by to velmi pomohlo těm rodinám jako celku. Přijde vám paní Konečná správné, jako zástupkyně strany, která nebyla nadšeným stoupencem vstupu Česka do Evropské unie, že toto se řeší v Evropském parlamentu, nikoliv v tom českém? Zdůraznila jste samozřejmě, bylo to doporučení, není to nic závazného v tomto ohledu, není to direktiva, ale přece jenom, že to je poměrně subtilní téma, které přece by se docela dalo ošetřit na národní úrovni, anebo nikoliv. Já si vůbec nemyslím, že je to subtilní téma. Já si myslím, že tohle je poměrně zásadní téma a nesmíme zapomínat, pokud velmi často i tady na půdě Evropského parlamentu mluvíme o lidských právech, takže jsou lidská práva také práva sociální a ekonomická. To znamená, je to také o tom, jak se nám bude dařit podporovat matky v mateřství, jak se nám bude dařit to, aby ty rodiny fungovaly, aby například české ženy nemusely stát před tou volbou, že vlastně nemůžou najít práci, protože neexistují v Česku de facto zkrácené úvazky, protože neexistují jesle, neexistují školky a 35% vysokoškolaček, přestože by rádo nastoupilo do práce daleko dříve, tak nám prostě zůstává na mateřské dovolené. A na druhou stranu jsou tady muži, kteří by jistě rádi pomohli svým ženám. A vzhledem k tomu, že jde opravdu o doporučení, nejde o žádné nařízení, nejde o to, abychom jim to přikazovali, tak si myslím, že je to poměrně dobrá věc, kterou bychom si z Evropské unie mohli vzít jako fajn model a mohli bychom ho aplikovat do České republiky. Pane Machu, vy jste, a teď tedy doufám, že vám něco tedy nevkládám do úst, vy jste hlasoval proti, chápu to správně, jako představitel euroskeptické frakce? Já jsem hlasoval proti tomuto
návrhu politické levice v Evropském parlamentu, protože si myslím, že Evropský parlament nemá co vyzývat členské státy, aby měnili svoji rodinnou sociální politiku. Není to prostě v kompetenci Evropské unie. A já samozřejmě přeju, že nám matkám, si to ujasnili, otcům, dětem... Ujasníme si to. Evropský parlament nemá kompetenci vydat doporučení, stanovisko, nezávazné stanovisko. Opravdu nemá tuto kompetenci? Není to teď trošku posun z vaší strany? Samozřejmě, že doporučovat můžou poslanci cokoliv a oni doporučují mnoho věcí nejenom členským státům, ale dokonce i zemím mimo Evropskou unii, takže je to takové přání, to samozřejmě někdo říkat může, ale my jsme byli zvoleni, abychom hájili zájmy svých voličů, abychom kontrolovali Evropskou komisi a abychom hlasovali buď pro nebo proti návrhům směrnic a nařízení a jenom tak vyzývat Evropskou komisi nebo členské státy povede k tomu, že Evropská komise se toho chopí a členské státy ty se nad tím můžou pousmát nebo pokrčit rameny. Nedává to prostě žádný smysl, ale mně jde i o tu věcnou stránku toho návrhu. Já přeju matkám, že nám... Pan Max se tady odmlčil, já jsem vám nechtěl úplně skákat do řeči, ale klidně tedy můžeme pokračovat. Myslím sem tu věcnou stránku. Tak ano. Já bych s dovolením tedy vzal jednu věc, která mi tam zaujala v tom návrhu. A vy mi prosím oba, klidně se rozhodněte, kdo mi odpoví dřív, řekněte, jestli to skutečně v tom návrhu je. Placená dovolená mateřská pro plná mzda, která by byla vyplácena ženám na mateřské. Myslím, plná mzda, kterou pobírali předtím, než porodili. Je to tam a je to vůbec průchodné? Představa, že by tedy vrcholová manažerka pobírala stejný plat, jako pobírá jako vrcholová manažerka i během mateřské? Je to tam v tom návrhu? Já dám přednost dámě, aby odpověděla první. V tomhle návrhu to takto konkrétně není, ale odkazuje se na to, protože tady byla zhruba před 4 lety velká debata o směrnici o mateřské dovolené, kde toto byl jeden z návrhů, které by členské státy mohly využít ve svůj prospěch. Neprošlo to tehdy díky členským státům. Určitě tohle je nějaký extrém, u kterého si myslím, že bychom to měli brát pouze z té jedné strany, ale já si myslím, že to, jak to je tady napsáno, to znamená, že aby ženy na mateřské dovolené, to mě za A teda velmi vadí to slovo dovolená, protože já si opravdu nemyslím, že ženy matky jsou na jakékoliv dovolené ty 3 roky, ale především to, aby byly prostě správně placeny, protože dneska je ta situace v těch rodinách taková, že vlastně oni nemají na výběr. Výběr je pouze ten, že ten, kdo má práci, tak v práci zůstává, ten, kdo ji nemá, tak prostě odchází na mateřskou dovolenou, protože je to všechno otázka financí. Samozřejmě, že se můžeme bavit o tom, jestli je 7 000, což je ta standardní mateřská dovolená v České republice, kterou dostávají, nebo ten rodičovský příspěvek, který následně dostávají ty ženy po dobu těch 3 let necelých, tak jestli je dostatečná částka, kterou by si od té společnosti zasloužili. Takže ty debaty se vedou tak, jak dneska už v 6 státech Evropské unie reálně existuje, že muži můžou v těch prvních 6 týdnech pomáhat ženám v rozmezí 7 až 20 dnů a jsou za to řádně placeni, mají to jako nemocenskou, nebo pobírají za to stejnou odměnu jako za nemocenskou dovolenou, tak si myslím, že i ta debata o tom, jestli bychom to neměli navyšovat, i ta debata o tom, jestli by se ty podmínky žen na, nebo mužů na mateřské dovolené prostě neměly zlepšit, by měla být nastartována. A pokud nám k tomu pomůže to doporučení Evropské unie, které reaguje na hodnotící zprávu komise Evropské, tak si myslím, že to bude jenom dobře. Pane Machu? No, to můžeme si přát, aby třeba měly ženy na mateřské 10 nebo 20 nebo 30 tisíc korun, ale stále to zůstává přáním. Otázkou je, proč by měla toto určovat členským státům Evropská unie. Já říkám, že by to neměla určovat Evropská unie a ty děti nejsou státu a ani žena na mateřské není zaměstnankyní státu, aby stát platil mzdu. A to dítě je dítětem těch rodičů, takže muž má živit tu rodinu, nebo pokud je muž na té rodičovské dovolené, tak žena, nebo jak si to prostě v té rodině domluví, ty děti nejsou státu a rodiče nejsou zaměstnanci státu a nerodí ty děti pro stát, rodí je pro sebe, pro svoji rodinu. Abychom zůstali u těch věcných podtémat, která tento návrh nebo doporučení v sobě skrývá. Otcovská dovolená.
10 dnů po narození potomka. A pane Machu, prosím, neutečte mi zase k těm procedurálním věcem, že to nemá řešit Evropský parlament. Teď se ptám na věcnou podobu tohoto zákona. Vy jste proti tomu, nebo toto je věc, která by vám nevadila? Já jsem hlasoval proti té směrnici a konkrétně pochopitelně i proti tomuto ustanovení, nebo lépe řečeno, tady nejde o směrnici. Byla to, no ano, můžeme si všichni přát, abychom byli všichni na dovolené 10 dnů nebo 100 dnů, ale to prostě nic není zadarmo. Pokud bychom chtěli zařídit nějakým mávnutím kouzelného proutku, abychom byli jako otcové 10 dnů na otcovské dovolené a měli to placené, tak by to bylo skvělé, ale kouzelný proutek neexistuje, takže by to musel někdo zaplatit. Buď by byla o to nižší mzda během celého zbylého roku, nebo by nebyl koneč bonus na konci roku. Prostě někde se ty peníze musí vzít a myslet si, že se dají jenom vyčarovat, je iluzorní. Paní poslankyně. Jestli na to můžu zareagovat ještě, tak já bych chtěla říct, že to je přece o tom, že a existuje to dneska už v členských státech Evropské unie a žádný ekonomický systém se nezhroutil na tom, že ty státy zavedly to, že dokonce v některých státech ti muži jsou řádně placeni, jako by chodili do práce ve chvíli, kdy nastupují na například tu desetidenní pomoc v té ženě v době. A bavíme se pořád o těch prvních 6 týdnech, kdy je to opravdu nová situace v těch rodinách, kdy ta žena si myslím, že toho muže vedle sebe potřebuje víc než cokoliv jiného. A jsou tady státy, které například to platí tou formou té nemocenské, jsou tady státy, které zaručují to, že ten muž má zachovanou svou mzdu. A já si myslím, že dneska už máme i v zákoníku práce řadu výjimek, kdy například, když se člověk vdává, žení, když jde na pohřeb, tak dostává den volna, který má řádně placený. Já si opravdu nemyslím, že český sociální systém a ekonomický systém by zrujnovalo to, že bychom toto zavedli do českého právního řádu jako možnost, ne jako povinnost. Kateřina Konečná, Petr Mach, oběma děkujeme. Pohled od českých europoslanců na jedno téma, které tady patrně bude ještě rezonovat i v příštích týdnech a měsících. Oběma děkujeme a nashledanou. Nashledanou. Hezký večer do Čech. A hezký večer všem divákům ČT24. Zítra na viděnou.